druhé místo na mistrovství světa 92, třetí místo na mistrovství světa 93. Takže to je celá řada úspěchů pro Kdevicla Vrška Schodova, reprezentantů České republiky startových číslo 190. Závodil ve Španělsku, Švýcarsku, Belgii a Spolkové republice Německo, zálemi plavání, lyžování. 12-letý Kdevicl Vlček, držte mu palce, startový číslo 190, jeden z pětice zástupců z okresu Sokolov a bronzový medailista z mistrovství světa roku 93 se nám za malou chvíli vydá na trať. A druhé místo na mistrovství. Ještě se fičelo, a lepší. Větel Matěje, stále je 24 bodů a čas. Čas tam ještě chybí, číslo 124. Miguel Garcia Ruiz z Andory, čas číslo 124, akademický kadet. Rovněž ve 12.02, to bude za malou chvíli dostat, je tam číslo 118, Geoffrey Berto, to je 16-letý závodník Rukort, narozen v Belgii, závodník v kategorii kadet, 10 let se věnuje. Vyhlášena neutralizace, Benjamin Pouze a Minime. Vyhlášena neutralizace, Pulsin, Benjamin a Minime. Jiný, dozvídám se, to znamená pro druhé kolo. Pulsin, Benjamin a Minim. Startový číslo 9, jeden z favoritů, bronzový medailista z mistrovství světa, klasika Lope, Španělska, nám vyvěduje dva roky cyklotriálu. Kategorii
Eli, to jsou úspěchy, to je poháru. Jeho záleží tenis FCB a jeho přítelky je závodil, jak se jí spáříše na Březové i před třemi lety. Josef Dressler. To je favorit favoritů spolu s ním Otpi. Čili Otpi ji neustále poráží prakticky od roku 1990. Pořadí se poslední čtyři roky vůbec nezměnilo na prvních dvou místech. Pi a Dressler a tak. Záliv Davida Lojky z Pečevínu, který ostal se věděl na 44 za malou chvíli. Ještě trojka, ono zajíždí na startovní plošinu a odstartoval. Tomu je 13 let, je z Olomouce, minule se týkalo seriálu 5 let, je krajským přeborníkem z roku 89, v roce 90 je mistrem republiky, ještě tehdy České a Slovenské federativní republiky, v roce 92 je mistrem České republiky, je v roce 94 mistrem České republiky a v roce 91 mistrovství světa. Takže podíváme se 91, Radek Sedlák. Aha, zúčastnil se seriálu mistrovství světa, tak. Největší výsledky, nejlepší jsou v roce 91, páté místo v kategorii Pulsit na mistrovství světa 91 a v téže roce mistr ČSSR v Intotrialu. Soutěžil již na Slovensku. Čas 51, dobrý.